Strana 15, cvičení 3. Přečteme si zadání. Podle narýsovaného obrázku proveďte zápis. Chybějící údaje do zápisu získejte měřením. Tak, úloha A. Jo, takže tato kružnice se nazývá U se středem T, a teďka měřením získáme a máme měřit v milimetrech 1 cm 5 mm, čili to je 15 mm. Pravítko si ještě nechám. Tak a raďte, jak se jmenuje tato kružnice? S, malé, se středem. O, no a tady si musíme pomoci. Kolik milimetrů vidíte? 20. 2 cm, 20 mm rovná se 20 mm. Tak a jdeme dál. A zase můžete radit. Kružnice. K se středem. M. No a ten poloměr odhadněte. No je to méně než ta první. To je byla 15. Já to odhaduju na 10. Aha. Jo. 10 mm, 1 cm. Tak, já si myslím, že tady jsme se asi nespletli. Máme to dobře, takže my umíme uh, popsat libovolnou kružnici.